Sledujete pořad k věci, vítám vás u něj pěkný den. Česko potřebuje Czechzit od odstoupení od Green Dealu nebo odchod z Lipské burzy s elektřinou, říká předsedkyně Trikolory a kandidátka do Europarlamentu Zuzana Majerová. Jak se takových kroků docílit? Má podporu voličů. A proč kandiduje do instituce, kterou by nejraději zrušilo? Budu se ptát. Paní předsedkyně, dobrý den. Hezký dobrý den. A já rovnou začnu tou slibovanou otázkou. Proč chcete zastupovat Česko v instituci, kterou byste podle svých slov vlastně nejradši zrušila nebo zní lépe řečeno odešla? No, ono je to velmi logické, protože ta instituce, ten původní záměr Evropské unie být pouze e, nějakou ekonomickou unii se změnil a je to ideologická unie, která nám diktuje podmínky a jelikož jako Česká republika jsme v ní zastoupení, tak e, tam musí hájit někdo zájmy českých občanů a jelikož tady máme zástupce vládních stran, kteří hájí možná cokoliv jenom nezájmy českých občanů, tak jednak je důležité, aby SPD a Trikolora tam ty naše zájmy, zájmy našich lidí, našich voličů hájel, háj, aby, aby je tam někdo hájil. A samozřejmě vzhledem k tomu, v co se Evropská unie proměnila, jak nám odebírá jedna pr jedno právo za druhým. Neustále se komunikuje o zrušení, celkovém zrušení práva veta, což my absolutně odmítáme. E Lisabonskou smlouvou nám byly odebrané, odebrané práva, práva veta v asilové migrační politice, což je teď velmi aktuální téma, což je velmi nešťastné. Takže my v rámci toho, že i v roce 2003 měli občané České republiky možnost se vyjádřit, jestli chtějí nebo mm -hmm. nechtějí být v Unii, která byla úplně jiná, tak stejně tak teď požadujeme to právo. Na tak, referendum, a když... aby naši lidé rozhodli, jestli nadále chtějí se trvávat hmm. v tomto A když už se tedy zmínila, tak jen na okraj a pro zajímavost, vy jste tehdy podporovala vstup České ne. do Evropské unie? Ne, já už v roce 2000. Takže jste 30... konzistentní. Ano, jsem. Dobrá, pokud, Půjčím si rozhovor, který jste poskytla týdenníku ECHO, vyšel dva dny zpátky, ve kterém jste konstatovala, že samozřejmě podporujete Chexit, je to jeden z hlavních bodů vašeho programu. Na druhou stranu, já jsem si našla teď ten společný program SPD a Trikolory a tam explicitně člověk Chexit nezaznívá. Tak vyladili jste se s tomio Okamorem v těch bodech? Jste konzistentní i v tomto? No samozřejmě, že jsme konzistentní, ale to, jak já osobně rozhovor pro ECHO, byl za mě jako předsedkyní Tricolory hmm. trikolory to, že já vnímám, že Czech je jediná cesta, jak zpátky nadobít, vydobít si naši suverenitu. Ty kroky k tomu jsou poměrně dlouhé. Je to nadřazení našich zákonů nad unijní legislativu. Je to právě to, co je stěžení a toto právo na referendum, ve kterém se vyjádří naše... ale já tam spatřu rozdíl. Pokud... Čexit nebo právo na referendum. Ano, ano. Kdyby rozhodovala sama za sebe, tak ve chvíli, kdy bude prosazeno referendum k této otázce, tak já stejně jako v roce 2003 budu hlasovat. Tenkrát jsem hlasovala proti vstupu, teď bych hlasovala pro vystoupení. Ale nejprve musíme to právo na referendum pro naše občany umožnit a potom, jelikož jsem demokrat, tak samozřejmě to, jak budu hlasovat já. Je jedna věc, ale pokud se většinová společnost v České republice rozhodne, že chce v Evropské unii setrvat, tak, tak. každý demokrat Dobrá. logicky A přijme toto rozhodnutí. Pojďme tady s hodinu. dovolením postupně. Vy sama jste řekla, že klíčové je to referendum. Ano. aktuálně jsou některé politické strany, které mimo jiné právě SPD už poslalo do sněmovny návrh zákona o referendu, ale ostatní strany vlastně nechtějí, aby se to referendum jako takové týkalo našeho budoucího, respektive budoucnosti členství v Evropské unie. Tak neslibujete voličům nemožné, vzhledem k tomu, že zatím není ten dostupný nástroj tady v české politice, jak ono referendum aktivovat? No on jediný způsob, proč není dostupný, je, protože máme u vlády Fialovu, Fialovo pětikoaliční 108, ale ty vlády, každá vláda jednoho dne skončí a pokud nebudou předčasné volby, tak i tato vláda v roce 25 skončí a já budu pevně věřit, že ty strany, které v současné chvíli jsou opozici, jejíž SPD teď v koalici s Tricolorou také je, tak ten poměr sil, sil změní. A jelikož právo na referendum máme i v ústavě, tak uděláme maximum proto, aby právě bylo zakotveno, zakotveno i v té zákonné podobě. A já chápu, proč vládní pěti koalice to nechce, protože vládní pěti koalice nechce, aby lidé rozhodovali o svých životech. Oni by velmi rádi rozhodovali za nás. Ale nezlobte se, na to není jenom vládní pěti koly, co ono ani hnutí, ano, nejsilnější opoziční hnutí, které pravděpodobně může vyhrát s tím podle těch průzkumů příští volby a sestavovat příští vládu, tak nepodporuje konkrétně referendum Evropské unie. Proto já narážím na tu praxi a na tu realizaci, zda vy byste našli tady v domácí politice podporu pro takový krok. No a já zase ze své působnosti právě i v poslanecké sněmovně vím, že vše je otázka jednání a politika je umění možného. Já jsem zaznamenala několik věcí, které původně se zdály být neprůchodné a nakonec v rámci nějakého společného koncenzu se k tomu dospělo. Takže já jak si říká, nestahuj, e, gatě před brodem, ta jednání ještě neprobíhají, ale já osobně bych udělala maximum e, pro to, abychom se v tu chvíli na tomto domluvili. A to tady mm -hmm. není řeč jenom o referendu nebo o právu referenda na vystoupení z EU. My taky prosazujeme. A omlouvám se ještě jednou k tomu koruně, bodu, a dostaneme věc. se k dalším. Neslibujete tady voličům opravdu nemožné? Já nikdy neslibuji to, čemu nevěřím. Já slibuji, já slibuji poměrně málo, ale když už slibuji, tak to jsou věci, za kterými si stojím a pro které já udělám maximum a nic není nemožné. Mimochodem, nezůstanete s tím názorem, možná i v rámci Evropského parlamentu, pokud se tam dostanete o samocení. A na co se ptám, narážím na to, že třeba předseda SPD Tomio Okamura se často odvolává i tady v rozhovorech na francouzskou krajině pravicovou kandidátku Marine Le Pen. A ta už slevila právě z těch řečí i o odchodu Francie z Evropské unie. Ona doslova řekla pro francouzská média, že i v případě, že selže reformace zevnitř, že nebude usilovat o vystoupení tak nakolik jsou ty pravicové síly v tuhle chvíli podle vás v Evropě jednotné? Podívejte, máme všichni volební kampaň. Mary Le Pen kandiduje na prezidentku. V rámci volební kampaně lidé, není to můj zvyk, ale je to obecně platné, lidé lehce zjemňují své postoje k určitým věcem. Evropská, ale vy to máte evropský, naopak? Ev, já to mám naopak, ano. Ano, já vždycky eh, to, co říkám, říkám stejně, tak před volbami je po volbách. Já spíš já tam, že možná přetvrzuje. Ale chci, ale chci říct, chci říct, že v rámci té naší společné frakce, a děkuji, že jste ji zmínila, kde vlastně SPD je zastoupeno ve frakci Identita a demokracie, je tam nejen Le Pen, Salvini, Hart Wilders, Rakouští, Svobodní a další, eh, tak ta frakce ukončila teď ke konci období svou činnost, stejně jako Europarlament již ukončil svá jednání, a budou obnovena až po těch volbách, které proběhnou v příštím týdnu a uvidíme, jak se, jak se celá ta situace se. Celá ta situace vyrýsuje. Ale v rámci toho referenda či jakéhokoli odchodu z Evropské unie. Víte, ono by bylo úplně nejlepší, kdyby Evropská unie skončila dřív než zákaz spalovacích motorů 35 a implodovala zevnitř. Ale jelikož moc nevěřím, nevěřím tomu, že kapři si rybník vypustí, tak si myslím, že naší bytostnou snahou a zájmem v rámci. Dejme tomu Vyšegrádské čtverky, ale i dalších balkánských zemí, spolupracovat právě na tom, abychom Evropskou unii ve střednědobém horizontu za mě co nejdříve opustili. Dobrá, ale asi se tady shodneme na tom, že zatím zůstává spíše upřání než u realizací. No tak nejsme ve vládě, takže my zatím nemůžeme realizovat něco, když ty počty tomu neodpovídají. Mm -hmm. Ale to neznamená, že cokoliv, co jsme kdy slíbili, jsme po volbách nekonali. To má je se, někde jinde. Děkuji. Pojďme se s dovolením ještě krátce podívat na váš vztah k Evropské unii. Několik dní teď po internetu koluje váš krátký rozhovor pro influencera Jana Špačka. Konkrétně se ten pořad jmenuje Fabulace Jana Špačka, který uspořádal právě i sérii předvolebních debat. A vy tam mimo jiné říkáte, co nestihl dokonat Adolf Hitler, unie možná dost dobře evidentně dokoná. Není to odvážný příměr? Víte, fabulace je na Špačka, jestli ten sl pořad sledujete, tak je otázkou, jestli člověk, který tam přijde, má být také ten fabulátor. Nicméně uznávám, tento, tento výrok měl, by, měl být spíše, spíše formulovaný ve stylu to, co Německo nedosáhlo v první polovině 20. století. Evropská unie prostřednictvím Německa dokoná ve století 21. Já to slovo, které jste zmínila, velmi nerada používám, protože má negativní konotace. Takže vás ale mrzí ten výrok, ten, jenom aby tomu diváci e, rozuměli? Nikoli mrzí, ale v rámci toho formátu u pana Špačka, pokud ten formát e, znáte, tak. Tam padají různé výroky a je to takové, ve své, ve své podstatě je to jiný styl uh, komunikace. Nicméně slovo Hitler já velice ráda nedávám do úst a vůbec používám. Takže ano, nemrzí mě to, co jsem řekla, já si zatím stojím, protože v první polovině 20. století, respektive od 33. Hmm. do 45., on byl tím symbolem a to, co se stalo, a celá druhá světová a válka a byla důsledkem jeho konání, ale. Bylo by daleko lepší, kdyby bylo použito slovo to, co Německo nedokázalo. Já se pochopitelně nechci dlouho zastavovat nad tím obcem, Samozřejmě. protože nejde o můj pořád. Na stranu druhou Adolf Hitler, Hitler byl někdo, kdo jenom v Československu pohřbil 360 tisíc lidí. Válka se vyžádala další desítky milionů obětí. Tak proto se ptám, zda vás ten příměr teďka zpětně nemrzí. Uh, já nemluvím o, tě, o těch lidských obětech. Ten příměr byl o té rozpínavosti té říše a o tom, Odvolení se České republiky, které vidíme neustále, jak jsme servilní, ať už co se týká otázce energií, vůči Německu to je jeden z našich bodů. Odstoupení od lipské burzy, zrušení emisních povolenek. Ve své podstatě, když my tady v současné době máme dva miliony lidí na hranici chudoby a milion pod hranicí chudoby, a vše je v důsledku toho, jakým servilním způsobem my řešíme naše hospodářství, náš průmysl, který vlastně již Němci vlastní. Vždyť jsme byli zemí, která byla průmyslová, byla proexportní. Co se z nás stalo? Jsme pouhou montovnou. Navážeme na to. Předsedkyně Trikolory Zuzana Majerová je hostem pořadu k věci. A když jsme u hospodářství, tak já si s dovolením půjčím ještě jednu citaci z rozhovoru pro týdeník k Echo, kde jste konstatovala, raději budu chudší, ale svobodná. Připouštíte tady, že určitý benefit z Evropské unie plyne? Mám teď na mysli například finance. Které čerpáme z Bruselu? Tak pro spoustu, pro spoustu lidí je to samozřejmě velmi lákavé. Já jsem ohledně dotací byla vždy velmi kritická, protože ničí konkurence, schopnost a křídí ten trh. Já rozumím smyslu dotací, které mají celospolečenský význam, to znamená budování infrastruktury, nemocnice. Domovy důchodců a tak dále. Ale ve chvíli, kdy dotace dostávají konkrétní lidé na konkrétní zakázky, přitom to, co my tam posíláme, platí všichni lidé ve svých daních, tak tady už se mi nelíbí, nelíbí hmm. ten způsob dotačních, dotačních titulů a s tím mám vel, velký problém. Ale opět vidíme, nejen v rámci hospodářství, ale i zemědělství, co se děje v důsledku Green Dealu, co se děje v důsledku dotační politiky. A naši zemědělci, kdyby měli vyjednané takové podmínky jako okolní země, tak by nebyli v situaci, v jaké. V jaké jsou? Rozumím, na druhou exultaci, stranu omlouvám se. Já budu, já budu citovat konkrétní statistiky a ty říkají, že příjmy České republiky z Evropské unie přesáhly jen v roce 2022 naše odvody o celých 51 miliard korun. A když se podíváme do historie, tak od toho přistoupení do Evropské unie v roce 2004 jsme od Evropské unie obdrželi už o 1 bilion korun víc, než jsme do rozpočtu odvedli. Tak nebyla by na tom Česká republika mnohem hůře, pokud by jsme nebyli členy Evropské unie. Ale přeci nemůžete život člověka, demokracii, to, jak se vám žije, to, jakou máte životní úroveň, neustále vyvažovat penězi. A taky ty cifry, které vy říkáte, nejsou ale konkretizované na to, do kterého odvětví a komu připadly. Tak jak říkám, kdyby měli společ, celospolečenský význam, tak se o tom můžeme bavit, ale víme, že nemají. Víme, Dobrát, že to tak je, to zkusme zhodnotit, procento. ekonomicky Takže... bylo, by vám, bylo by podle vás nám lépe nebo hůře? Já si myslím, že než jsme vstoupili do Evropské unie, tak jsme dnes nestrádali a naše země opravdu, opravdu vzkvétala jistě s členství v Evropské unii předpá v době možná, kdy jsme vstupovali, já nemám ráda bazalství za žádnou cenu, i proto jsem tenkrát hlasovala proti, Spousta věcí se možná povedla, ale pro mě je naprosto zásadní, jak nám zasahuje do našich životů, jak likviduje naše hospodářství, průmysl, jak likviduje životní úroveň našich lidí. A v neposlední řadě to, co se děje teď, a to je ten šílený Green Deal a migrace jako taková, která nás. Zabazuje k věcem, kdy tady opravdu bude likvidováno naše společenství, naše kultura, naše tradice. Prosím vás, tohle už nejde vyváží. Dobrá, pojďme tady postupně, pojďme peněz. těm konkrétním heslům. Odstoupit od Green Dealu, to je vaše další předvolební heslo. Tady můžeme znovu zopakovat, že to už nejde jednostranně učinit, dokud jsme členy Evropské unie. Tak chcete něco konkrétně zrušit, pokud se bavíme o Green Dealu? Tak v rámci Green Dealu my chceme postupně, postupně zrušit, zrušit většinu těch opatření, protože víte, jak se říká, cesta do pekel je mnohdy dlážděna dobrými úmysly. Možná, že ten Green Deal ve svém počátku měl být ně, něco na ochranu na, měl být mířen k ochraně přírody, ale jelikož je to především byznys nadnárodních korporací ve ve jménu nějakého klimatického pseudonáboženství a nesouvisí to s ochranou životního prostředí vůbec nic, tak kdybych měla začít jmenovat, co je pro nás naprosto likvidační, tak my chceme v prvé řadě zrušit emisní povolenky, které nejsou nic jiného než spekulativní nástroj, prodražují. Životy všech lidí v této zemi, protože se e, promítají do cen veškerého zboží, které, e, které nakupujeme. Ať už je to teď ta nově schválně, schválená směrnice ohledně, e, ohledně neutrality, e, neutrality budov, která zavazuje lidi, aby v rámci toho, že mají domek jakéhokoliv, dejme tomu, stáří, tak budou muset si půjčovat na to, mm -hmm. aby e, splnili nějakou neutralitu, Paní já vám rozumím. Pojďme se možná s dovolením. Tolik naprosto šílených aspektů. Rozumím vás. Tlačí nás gridil. čas, já s dovolením půjdu do té praxe. Omlouvám se, že vás ano. takhle tlačím. jde o to, protože je to retorika, kterou teď už slyšíme i o některých vládních stran. Hovoří o tom ostatně ODS, která mimo jiné Aleksandr Vondra hovoří o tom, že ani nehlasoval v Bruselu pro spoplatnění emisních povolenek a pro celou tu reformu. chtěl by to zvrátit. Stejně tak se hovoří o spalovacích motorech. Na co se ptám, najdete vy v případě své účasti? Bruselu nějakou českou jednotu, společnou řeč a podporu podobných kroků tedy. Podívejte, v rámci toho Evropského parlamentu musíme vždy, nejenom v rámci té frakce, ale pokud něco chceme prosadit, pokud něco chceme zrušit, tak musíme jednat i s lidmi z další frakce, aby jsme opravdu. To pochopitelně. Ale se ptáme na to, zda budete schopni podporu, vyjednávat i s vašimi politickými konkurenty. A je v jeho názorových turbulencích za posledních 30 let. Víte, u ODS je typické, že před volbami se jinak mluví a po volbách jinak koná. Takže jeho slovům s dovolením já nedůvěřuji již mnoho let jako, že neduvěřuji nikomu z vládních činitelů a zástupců. Takže spíše ne vyjednávat spíše ne. Já s budu vyjednávat významy. úplně s každým. Já jenom se zmi, zmiňuji konkrétně se Aleksandrou který si tady jede svou předvolební kampaň, aby, aby získal preferenční kroužky, tak. Mhm. Další bod z vašeho programu odchod z lipské burzy. Já jenom doplním, že česká elektřina se na burze, tedy lipské burze, prodává už od roku 2003, tedy o rok déle, než se začalo Česko integrovat do Evropské unie. Tak mě zajímá, jaké máme legislativní a technické nástroje, jak toho docílit. Pojďte mi trochu povědět, jak by to bylo realizovatelné v praxi. Podívejte to, to že chceme odejít české z Lipské burzy, protože prodražuje energie všem našim lidem. Tomu já rozumím, to tam se na to jak? Paradox. No ve chvíli, ve chvíli, kdy, a toto není otázka přímo na činnost v Evropském parlamentu, toto je, toto je věc, která se musí týkat činnosti tady v poslanecké sněmovně a nastavení legislativy tak, aby my, kteří tu energii vyvážíme, aby lidé, této země tu energii měli primárně nejlevnější a pouze zbytky se dávali na Lipskou burzu, dejme tomu k odprodeji. Ale Dobře, těma... pardon, proč to tady máte mezi hlavními body v rámci své právě kampaně do voleb do Evropského parlamentu? Protože to souvisí s Green Dealem jako takovým, je to jenom jeden z aspektů. Odchod z Lipské burzy. Je to, jed, je, je, je to jeden z Nebyste teď říkala, vodů? že to souvisí s českou politikou, tak se ptám, proč to máte mezi těmi evropskými body? Protože když vyplňujete, když vyplňujete nebo děláte ta programová prohlášení a Green Deal je součástí práce v Evropském parlamentu, tak Těch bodů je tam spousta. A když tam nezahrnujete všechny, i ty, co se řeší na, na bázi národní, národních států, tak lidé vám řeknou, co vám tam chybí. Takže je vždy dobré, a jsou to volby jakékoliv, do toho zahrnout, co všechno obsahují jednotlivá, jednotlivé programové body a prohlášení. To je naprosto běžné. Opět, já se omlouvám za tu otázku, která se opakuje. Nenabízíte něco, co je v tuto chvíli nesplnitelné? To, to se. To je obvyklá rétorika v rámci, v rámci předvolebních kampaní některých, ale u nás opravdu ne. Co je nesplnitelné? Víte, co já budu maximálně vždy dělat, aby se dosáhlo toho, co, co jsme slíbili. Ale co je nesplnitelné? Všechny smlouvy lze vypovědět. Vlády se mění, střídají. Každá smlouva, každý závazek, který učiní jedna vláda, který učiní každý člověk, v rámci pojištění vše je vypověditelné. Je to jenom otázka diskuze, jednání, hledání řešení. Ale nic není nemožné. Děkuji, paní Takhle předsedkyně. Mluvám se, máme poslední minutu, ještě mě zajímá jedna tématika, vlastně součástí těch debat do voleb do Evropského parlamentu. pochopitelně bezpečnost to také válka na Ukrajině. Váš kolega a lídr vaší kandidátky Petr Mach tady včera zopakoval, že jednoznačně pro okamžité ukončení války, ale že záruky je potřeba dát oběma stranám, tedy Rusku i Ukrajině. Můžete dokončit jeho myšlenku, co si pod tím představit? tak my od počátku tohoto konfliktu naprosto jasně říkáme, že jsme proti dodávání zbraní, že jsme proti jakékoliv finanční pomoci tomu režimu, nikoli humanitární pomoci ukrajinským lidem. To je jednoznačné. Ten konflikt mohl být ukončen již v dubnu. Dobrá, Kdyby se si se představit pod slovy záruky pro obě strany. Záruky pro obě strany, no tak samozřejmě my víme, jak, jak, jakou to má uh, genezi. Záruky pro obě strany je neutralita území, kde, uh, kde žijí ruské menšiny, uh, kde je jasné vymezení vlivové zóny. A ne neustále namlouvá, namlouvání si Ukrajiny do NATO. Záruky pro. Li, pro Tedy je noštění, má formulovat jakorát. ruská strana, chápu to správně. Ne, to je na ruské a ukrajinské straně, aby tak oni se domluvili. Kandidátka do Evropského parlamentu Zuzana Majerová, děkuji vám za rozhovor. Děkuji vám též. A vám děkuji, že jste se dívali a těším se na viděnou na CNN Prima News.